Ověřte si, že multimediální systém Airlink 2 je kompatibilní s aplikací Android Auto. Zobrazení této ikony potvrzuje kompatibilitu. Nyní si v chytrém telefonu můžete nainstalovat, otevřít a nakonfigurovat aplikaci Android Auto. Aplikace Android Auto je nyní připravena k používání. Kliknutím sem najdete aplikace, které fungují spolu s Android Auto. Pokud je vozidlo v klidu, připojte si chytrý telefon k multimediálnímu systému Airlink 2 pomocí kabelu USB. Přítomnost tlačítka znamená, že k aplikaci Android Auto lze přistoupit ze systému Airlink 2. Stiskněte a přidržte tento ovladač. Rüdiger. Showing result for Rüdiger. Trasu si snadno zvolíte z variant, které vám nabídnou Google Maps. Avenue Denis Papin towards Avenue Galley. Z obrazovky systému Airlink 2 můžete vyhledávat pomocí Google. Také si můžete nakonfigurovat cestu a tím zvolí, jestli se na mapě má zobrazovat provoz a vyvolá poslední cíle, nebo vyhledá určité body zájmu. Můžete volat kontakt prostřednictvím osobního seznamu kontaktů nebo stiskněte a přidržte tento ovladač. Volat Steveovi. Call to contact Steve Morlow mobile in progress. Zavěsit můžete poklepáním sem nebo pomocí tohoto ovladače. Z této obrazovky se dostanete do nabídek funkcí telefonu. Můžete poslat zprávu poklepáním na tuto ikonu nebo stisknutím a přidržením tohoto ovladače. Pošlete text. Who do you want to send a text to? Steve. What is your message? Mám 5 minut zpoždění. Here is your text to Steve Morlow. I'm running 5 minutes late. Do you want to send it or change it? Poslat. Fine. Message sent. Jakmile je zpráva přijata, objeví se oznámení. Pokud si ho chcete přečíst, klepněte na oznámení. Listen to the message. No problem. Odpovědět. What is your message? Udělám to co nejrychleji. Here is your text to Steve Morlow. I'll be as quick as I can. Do you want to send it or change it? Poslat. Fine. Message sent. Přehrávejte si hudbu během řízení, až byste museli spouštět ruce z volantu. Poslouchat Flash. There you go. Request to play Flash in progress. Pro změnu skladeb klepněte sem nebo stiskněte a přidržte tento ovladač. Poslouchat Splash. OK. Request to play Splash in progress. We'll be right back.
Můžete se vrátit na rozhraní Erling 2 z kterékoliv obrazovky aplikace Android Auto. Nyní můžete pokračovat v poslechu hudby na chytrém telefonu a přitom používat funkce systému Erling 2, například navigaci. Můžete poslouchat rádio vašeho vozidla a přitom se nechat navádět od Google Maps. Which item do you want to select? Stanice. You are in the FM radio menu. Which FM frequency would you like to listen to? Emisoras. Showing available FM stations. Say the list number of the FM station you would like to listen to. Sedm. Playing the radio. Můžete poslouchat rádio vašeho vozidla a Google Maps vás přitom budou navádět i nadále.